There ain't no foreign bikes allowed here. Yamaha's, right? Just Yamaha. Give me some room, yeah. Excuse me, just a second, but we're gonna get this. Hej, tady nesmí parkovat jiné motorky než tyhle, ty jenom Yamahy. Ano, jenom Yamahy. No tak pusně, neblázni. Hey, how does she know how to cola? She probably heard the bubbles. Keep your finger over the hole next time, huh? Ho, ho! My man, Roy! Foster! How you doing, kid? No tak jak se máš? Je to dobrý. Jak na tebe koukám, byl jsi na pláži, jsi pořád hezky opálenej. To vypadá perfektně. Jsi připravený k závodu? Jsem a ty? No já také. Čím jsi to naplnil? No hele, to je speciální. Oh, and in the middle of the race, you're kicking the super racing, benzín. And you pull away so fast, the other guys get off. Podívej se na tohle, to běží tak rychle, že ty ostatní budou jenom koukat a nebudou se stačit divit.